Desáté video, Černobyl. Datum 28.4.1986 se zapsal do dějin jako den, kdy se stala nejzávažnější havárie v historii jaderné energetiky. Tisíce lidí díky tomu zemřelo, anebo bylo postiženo radioaktivním mrakem, který se dostal z Ukrajiny až k nám. Lidi ale nejsou jediní, které tento den poznamenal. V tomto videu byl autor na prohlídce v okolí Černobylu. Při natáčení elektrárny v blízkém lese uviděl, že se u něj v jeho blízkosti něco pohybuje. Natočil to tedy na kameru a nestačil se divit, co vidí. Možná si říkáte, co jste to právě viděli. Z největší pravděpodobností se jedná o jelena, na kterého při vývoji působila silná dávka radiace a ta ho nakonec zmutoval ještě předtím, než se narodil. Myslíte si, že to byl opravdu jelen, anebo něco úplně jiného? Deváté video, dveře. Autor se společně se svým kamarádem vydali do nejmenované opuštěné budovy. Dle slov autora se v této budově dějí nevysvětlitelné jevy, které chtěli natočit. Když vcházeli do jedné velké místnosti, tak si všimli, že na druhé straně se zavřely sami od sebe dveře. Bohužel to ale nenatočili a kamarád autora tomu prvně ani nevěřil. Proto se rozhodli, že si v této místnosti sednou a budou čekat, zda se to zopakuje. Autor dodává, že tam seděli skoro hodinu a celou dobu dveře natáčeli. Video nakonec sestříhali jen na pár minut. Po necelé hodině čekání se jim nakonec povedlo natočit tohle. Sledujte. Art, I would have rather experienced point it, another point one. Point it one last time. Dude, stop. It's already an hour. Point it. Point at it. It's been an hour. One last, I'm gonna... No f***ing way! You did it! Thank you! You did it! Jak můžeme slyšet, tak autor byl víc šťastný jak vyděšený. Hlavně díky tomu, že tam na tento pohyb dveří čekali skoro hodinu. O nějakou dobu později přidali i neskrácenou verzi, která má 55 minut a jak můžeme vidět, tak tam opravdu celou dobu čekali. Díky tomu si myslím, že se nebude jednat o fake. Jaký máte názor vy? Osmé video, díra v zemi. K tomuto videu nebyl přidán skoro žádný popis. Jediné, co víme, je, že pochází ze Saúdské Arábie, kdy autor společně se svými kamarády objevili uzavřenou díru v zemi. Jakmile ji ale otevřeli, tak z ní uslyšeli divné zvuky, jako kdyby tam někdo byl. Autor se tedy rozhodl, že se zeptá, zda tam někdo je. To, co ale následně slyšeli, by dokázalo vyděsit každého. أنت أدري بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين بسم الله يا رب العالمين والله ما يخصه حكمه بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله Jakmile autor promluvil, tak můžeme slyšet z díry hlasitý jekot, který okamžitě všechny vyděsí. Jak jsme mohli vidět, tak reakce všech byla dle mého dost reálná. Hlavně pokud alespoň trochu znáte arabskou kulturu, tak víte, že z takových věcí si srandu nedělají. Zda to ale bylo reálné nebo ne, je už na vás. Co si myslíte? Sedmé video, Doom. Video od této autorky jsme zde již jednou měli, kde natáčela, jak se u ní doma sami od sebe pohybují závěsy a rozsvící světlo v kuchyni. Nyní zde máme další video, kde autorka dokázala zachytit další jevy, které se dějí v jejím domě. Když autorka seděla v obýváku, tak začala z druhé místnosti slyšet neznámé zvuky. Díky předchozím zkušenostem se raději rozhodla, že zapne mobil a začne natáčet. Sledujte, co tedy natočila. Oh.
lampen stil. Dat is dat vieze, creepy huis keukentje. Kijk, dat bedoel ik dus. Dat is dat licht. Hier dus. Dit is dus het lichtknopje. Het is helemaal niet. Deze deur is gewoon dicht. Er is hier gewoon echt helemaal niemand. Fuck. Zie je zo'n ding? Kijk. Hned ze začátku videa můžeme vidět, jak se vysunovací dveře do druhé místnosti sami od sebe pohnou. I hned, co to autorka uvidí, tak se tam jde podívat, ale nikoho tam nenajde. Po chvíli si všimne, že je v kuchyni rozsvíceno. Když se ale ještě chvíli kouká po místnosti, tak uslyšíme, jak se v kuchyni zhasne. Následně se ještě rozsvítí a zhasne několikrát. Jakmile tam ale autorka vejde, tak se tam nikdo nenachází. Autorka ještě vyzkouší otevřít dveře ven, ale ty jsou zamčené. Co si myslíte o těchto jevech? Je to reálné, anebo jen další fejkové video? Šesté video. Ve spánku. YouTuber jménem Austin z Vinyl Corner natáčí videa, jak už z názvu poznáme, o jeho vinylové kolekci, kterou má doma. Jednou ale vydal video, které nebylo stejné jak ty předešlé. Ve videu říká, že mu spolupracovník poslal jedno video, na kterém si myslí, že se nachází něco nadpřirozeného. Rozhodl se mu to hlavně poslat z důvodu, aby to dal na jeho kanál a lidi řekli, co by to mohlo být. Dle slov autora je video 100% reálné. Pojďme se tedy podívat. Na videu si můžeme všimnout ženy spolupracovníka, jak spí. Po chvíli ale uvidíme něco, co vypadá, jako kdyby sedělo pod její peřinou. O malý okamžik později se tato entita ztratí a peřina spadne, jako kdyby tam ze sekundy na sekundu nic nebylo. To následně i hned ženu zbudí. Co si myslíte, že to mohlo být? Páté video. Stvůra. Tohle video je již 10 let staré, nemá u sebe žádný komentář a abych pravdu řekl, tak sám nedokážu říct, co na tomhle videu vlastně vidím. Posuďte sami. Jak můžeme vidět, tak za mřížemi se nachází něco, co má sice lidský obličej, ale zbytek těla je úplně něco jiného. Video je dost nekvalitní, proto nemůžeme vidět detaily, které by nám alespoň trochu pomohly si uvědomit, co vlastně vidíme. Co si myslíte, že to je? Jedná se opravdu o nějakou stvůru, anebo se jedná jen o nahrané video? Napište mi to do komentářů. Čtvrté video. Léčebna.
YouTuber jménem Exploring with Angelo také patří mezi ty, kteří prochází opuštěná místa a následně všechen natočen záznam dává na svůj kanál. Jednou v noci se vydá se svým kamarádem do opuštěné léčebny jménem Letchworth Village. Tato léčebna byla otevřena v roce 1911 a primárně byla určena pro mentálně postižené lidi. Zdroje uvádí, že více jak 60% pacientů byly děti od 5 do 16 let. V letech 1921 si tato léčebna zhoršila povědomí hlavně z důvodu, že zmíněné děti byly dle návštěvníků podvýživené. Zaměstnanci na to následně reagovali a řekli, že nemocnice trpěla nedostatkem potravin pro pacienty. V roce 1996 byla léčebna zavřena. Mnoho bývalých zaměstnanců, kteří tam pracovali, nechtěli o jejich zážitcích vůbec mluvit. Můžeme tedy jen hádat, co se za zdmi této budovy dělo. Pojďme se tedy podívat na to, co Angelo se svým kamarádem natočil. Close to a road. I just heard it again. Yeah, I heard it too. Jesus Christ. Yeah. Whatever. Just keep going. I heard it again. Yeah. It's coming from outside. Yeah. The actual asylum part began through there, through that really scary door. I wouldn't really call it paralyzed with fear, but almost like something's slowing me down. Yeah. What the fuck is that? I don't know. That's what we've been hearing. That's what we've been hearing, but that's coming from the forest. Are there more buildings on that side? Jesus Christ. What the fuck is that? It's coming from there too. Closed? I left it open and I saw it, but it stayed open. It's still closing. Yeah. It's not making any noise. Yeah. Oh my god. Jesus Christ. Okay, are we sure we want to go to the second floor now? I'm terrified, but we gotta do it. This is what this place is built for. Things like this, weird and odd things. That's old. Wow. Amazing. What's all these? Some old machines, more pill bottles over there. Oh man, this place is creepy. We're not gonna hurt you. Are you a spirit? What's going on in this place? I don't know. Dude, the wind is shaking hard. Oh yeah. Ever since we got here. Yeah. Oh my god. Jesus Christ. Anything there? To, čeho jsme si nejvíce pravděpodobně všimli, byly tyto neznámé zvuky, které připomínají ženský hlas. Angelo následně popsal, jako kdyby to, co vydávalo tyto zvuky, chodilo vždy za ním. Co si myslíte, že to mohlo být? Jedná se o něco nadpřirozeného, anebo jen o nějaké zvíře? Předtím, než budeme pokračovat, tak bych chtěl říct, že více jak 80% z vás, kteří se na mě dívají, nemají u mě odběr. Pokud se vám tedy mé videa líbí, byl bych rád, kdybyste mě tímto podpořili. Třetí video. Pasažér.
Taxikáři se často setkávají se zážitky, které by jen tak někdo nezažil. Díky tomu, že většinu času tráví v autě s cizími lidmi, tak se může stát cokoliv. Díky tomu měl autor nastavenou v autě kameru, která celou dobu vše natáčí. Jednou večer, kdy autor vysadil svoji poslední zákaznici a jel domů, kamera natočila něco dost zvláštního, čeho si autor vůbec prvně nevšiml. Sledujte. Poté, jak vysadil poslední zákaznici, můžeme vidět, jak autor vjel do tunelu. A okamžik později se na zadním sedadle začne formovat pravděpodobně ženská postava. Jakmile ale autor vyjede z tunelu, tak tato postava zmizí. Dle mého se nemůže jednat pouze o stín. Když se totiž podíváme pozorně, můžeme si všimnout, že tato postava přečnívá přes sedadlo, jako kdyby tam opravdu někdo seděl. Jaký máte názor na tohle video? Druhé video, aktivita. Jeden arabský youtuber, který se vydává do různých opuštěných budov ve svém okolí, se tentokrát vydal do, jeho slov, opuštěného paláce, který je proslulý děsivou aktivitou, která se nachází uvnitř. Sledujte, co tedy autor dokázal natočit. غير طبيعية. بسم الله. في أحد؟ في مشغولين. شيء سمعت الصوت لكن والله من جد من جد شيء غريب صراحة. حول ولا قوة إلا بالله. الله في أحد؟ بسم الله بسم الله أتوقع أنه ما في أحد يا جماعة صدقوا والله شيء غريب يا جماعة. Jak můžeme vidět, tak v tomto paláci se rozhodně děje něco divného. Autor k videu dodal, že ke konci videa, kdy můžeme slyšet padající sklo, ho při útěku opravdu sklo trefilo do hlavy. Naštěstí se mu ale nic nestalo. I hned potom video skončí. Co si myslíte o těchto aktivitách? První video o samotě. Tento korejský youtuber má svůj kanál založen na procházení opuštěných budov. K tomuto videu ale nepřidal žádný komentář. Jediné, co dokážeme zjistit je, že se vydává podroužku tmy do jednoho opuštěného domu, který ale, jak brzy uvidíme, opuštěný pravděpodobně není. Sledujte. Oh. Oh.
어디 무슨 말이든 다 들어드릴게라오. 와! 봐라! 아, 기아. 몇 마디만. 도망가지 마. 도망가지 마. Po této sérii děsivých zážitků, které autor měl, se raději dal na útěk. Co si o této sérii aktivit myslíte? Jedná se o reálné nadpřirozené jevy, anebo tam s ním někdo byl a vše to společně nahráli? Napište mi to do komentářů.